věky věku, výkřik do pleku, bolesti krás. Jsme vše, co nás rozdělí, jsme zpívání nás. A pivo, teplo je krásně, je, tak jsem spokojená. Výkřik do pleku, bolesti krás. Jsme to, co nás rozdělí a smívá se nás. Jsme na věky věku, výkřik do pleku, bolesti krás. Ahoj, my jsme Gabela Hodiny. Ahoj. Zdravíme vás z pikniku s Hitrádiem City. Moc jsme si to užili. Vy, co jste tady nebyli, moc jste přišli. Teď bude hrát debut, takže my sedíme v trávě, dáme si pivo a budeme si to užívat jako všichni ty, kteří dorazili. Všichni posluchači a poslouchejte Hit Radio City, protože to je nejlepší rádio v Praze. Chtěla bych všem vědět to nejprvičnější pozdrav. Za námi do CZ, zdravíme posluchače Hit Radio City. Byla jsem na pikniku Hit Radio City, bylo to skvělé a těším se na příště. Takové byly City pikniky, děkujeme, že jste na ně přišli, doufáme, že se vám líbily a doufáme, že za rok na dalších City piknicích se všichni společně potkáme. Děkujeme partnerům, bez kterých by City pikniky nebyly, předně dáme jídlo CZ, poté hlavní město Praha, protože všechny pikniky se konaly pod záštitou pražské primátorky Adriany Krnáčové a všem dalším partnerům. Takže děkujeme. Přijďte zas, těšíme se na vás. Ahoj. Hit Radio City. Více hudby, méně slov. Hit Radio City. 937 FM.